Jak jsem předesílal, dnešní večer budeme věnovat americký kapele Faith No More. Je to alternativní rocková skupina, která byla založena v roce 1982 v San Francisku a následně se rozpadla za celých 16 let v roce 1998. V kapele fungovalo spousta lidí, úplně na začátku se kapela jmenovala Faith No Man, byl tam i jiný zpěvák, ale my se budeme povídat o Faith No More, kdy už zpíval Mike Patton. Já bych pustil na začátek pro mě asi největší hit Midlife Crisis z alba Angel Dust. Je to třetí pořadový album a myslím si, že asi nejlepší, co Faith No More vyplodili. Tak posílám všem fanouškům Faith No More, že jich určitě není málo.